15. února 2013. Mrazivé páteční ráno v Čeljabinsku, městě, kde běžný život pokračoval bez výjimek. A pak neuvěřitelný okamžik. Jasný záblesk jako od slunce. Pro většinu to byl šok. Pro jiné to byla asociace s výbuchem jaderné hlavice. Ale pravda byla nečekaná a během pár okamžiků změnila vše. Představte si ráno, váš budík zvoní, venku -15, na ulicích klid. Slyšíte jen praskání sněhu pod koly aut. Město se probouzí do dalšího obyčejného dne. Ale pak nebe rozřízne světlo, tak jasné, že vám vypálí stín na sníh. Vteřinu máte pocit, že jste svědkem zrodu nového slunce. A než stačíte mrknout, začíná to. Zvuk se ještě neozval, jen ticho. Podivné a těžké. A pak přijde vlna. Rána, která vás smete ze židle. Výrazí okna a v tu chvíli nevíte, jestli začala válka nebo konec světa. Patnáctý únor 2013 je den, kdy nad ruským Čeljabinskem explodoval meteorit. Těleso, které zasáhlo naši planetu, nebylo žádné monstrum velikosti hory. Měřilo necelých 20 metrů. Hmotnost odhadnuta na 13 000 tun. Přesto mělo energii, která by mohla srovnat s povrchem celé město. Letělo rychlostí kolem 19 km za sekundu. To je 55krát rychleji, než letí kulka z pistole. A přicházelo ze směru slunce. To je pro astronomii slepá zóna. Radary a teleskopy ho prostě neměly šance vidět. Žádné varování, žádná šance na přípravu. Jediná možnost, jak ho spatřit, byla čekat, až bude nad hlavou. V 9:20 místního času se nad Urajem rozsvítilo nové slunce. Lidé přivírali oči, někteří instinktivně sahali po telefonech. Kamera v autě zachytila, jak se obloha mění z šedé na oslnivě bílou. Meteorit vstoupil do atmosféry a třel se o ní takovou rychlostí, že se povrch tělesa začal odpařovat. Obrovské množství energie se uvolnilo do žáru a světla, jasnějšího než samotné slunce. Výbuch nastal ve výšce kolem 30 km nad zemí. Vzniklo takzvané airburst. Explodoval v atmosféře, která je mnohem ničivější, než by byl dopad na Zem. Síla výbuchu 400 až 500 kilotun TNT. To je 30krát víc než atomová bomba, která v roce 1945 zničila Hirošimu. A pak ticho. Lidé stáli u oken. Hleděli na mizící kouřovou stopu a přemýšleli, co to právě bylo. O 2 minuty později přišla první rána, následovaná další. Tlaková vlna, která obletěla celou planetu dvakrát. Sklo se měnilo v spršky střepů. Dveře se vyvracely z pantů, stropy praskaly. Více než 7 000 budov utrpělo škody. Školy, nemocnice, obchody. Zraněno bylo téměř 1500 lidí, většinou pořezaných od skla. Někteří si pletli událost s výbuchem plynovodu, jiní se báli, že začala válka. Místní meteorologové byli mezi prvními, kdo potvrdili. Nebyl to útok, bylo to těleso z vesmíru. Ještě ten den se objevily zprávy o zvláštní díře v ledu jezera Čebarkul, 80 km od Čeljabinsku. Led měl kruhový otvor široký 6 metrů, kolem stopy po roztaveném sněhu. Potápěči museli čekat do jara, než se mohli spustit do hledání. V říjnu 2013 našli hlavní fragment meteoritu, kus vážící přes 600 kg. Přesto většina hmoty zhořela vysoko nad zemí. Čeljabinsk nebyl první a nebude poslední. V roce 1908 udeřil tungunský meteorit na Sibiři. Síla byla 100krát větší než v Čeljabinsku a zničila 2000 km čtverečních lesa. Tehdy byla ale oblast pustá. Dnes si ale podobný objekt může vybrat jakékoliv město. A rozdíl mezi 20metrovým a 50metrovým tělesem může být konec metropole. Po roce 2013 NASA i ESA spustili nové programy sledování objektů blízkých Zemi. Problém? Tělesa ze směru slunce stále zůstávají skrytá a varování může být nulové. Ten den nám vesmír poslal vzkaz. Nejsme nedotknutelní a i těleso velikosti autobusu může bez varování změnit osudy tisíců lidí. 15. únor 2013 nebyl katastrofou, byl to ale obrovský varovný výstřel.
A jestli přijde další, záleží jen na tom, jestli se díváme včas. Pokud se vám podobná videa líbí, budu moc rád, když zvážíte odebírání tohoto kanálu. Budu také moc rád, když dáte like na tohle video a napíšete nějaký komentář, například o čem by měl být další dokument. Díky a u dalšího videa. Čau.